Svou novou knížku Kde je ta holka bude dnes v Paláci Luxor podepisovat sama autorka, britská spisovatelka Alexandra Potter, kterou moc vítáme. Dobrý den. Welcome in Czech Republic. Hi. A srdečně vítáme i překladatelku Květu Podhajskou. Dobrý den i vám přejeme. U nás v České republice už vyšly knížky, které jste napsala, nicméně pro ty, kteří ještě neznají vaše příběhy, prosím připomeňte, o čem píšete a o kom píšete nejčastěji. There are already three books that appeared in the Czech Republic, but still, for those of you who do not know you, could you briefly describe what is it you write about? I write romantic comedies with a magical twist. So I wrote a book called Be Careful What You Wish For, which was about imagine if you got everything that you wished for. I then also wrote a book Call Me a Mr. Darcy, which was about imagine if you could date Mr. Darcy. And then my latest book that's just coming out is about imagine if you met yourself age 21. Píšu romantické komedie, které mají určité prvky kouzelného nebo magičná. A první knížka, která tu vyšla, se jmenovala Není přání jako přání. V té knize vlastně se zabývám tím, co by se stalo, kdyby opravdu všechno, co si člověk přeje v každodenním životě, by se mu vyplnilo. Druhá kniha se jmenovala Já a pan Darcy. A tam zase rozebírám to, jaké by to bylo, kdybyste opravdu v dnešní době mohla chodit s panem Darcym. Což je postava románu Jane Austenové. Ano, ano. A poslední knížka, Kde je ta holka, tam se vlastně můžete, nebo ta hrdinka má možnost potkat své mladší já, potkat své já, když jí bylo 21 let. Mají všechny tyto knihy nějaký společný jmenovatel, protože přesto všechno, co jsme slyšeli, tak z toho trošku filozofie malinko vyčnívá. To znamená, je tam nějaký úmysl, co byste ráda, aby si čtenářky z těch knih odnesly? Do all your books have some common denominator? Because of what we heard just now, it seems there is a philosophy, but is there a message you want to get across to your readers? I always want to write about the ordinary girl who leads an ordinary life and how something fantastic can happen and take her out of her regular life to have an adventure and to find love. And I always try and write a happy ever after at the end. Vždycky jsem chtěla psát o obyčejných ženách, o obyčejných holkách, co žijí obyčejný život a pak se jim stane něco fantastického, zažijí nějaké dobrodružství, potkají lásku a vždy vlastně v těch mých knížkách je happy end. Tak to je přesně to, co my ženy rády čteme, musím říct. That's exactly what we women like to read. Yes. Ještě samozřejmě i připomeneme vaše začátky. Já jsem třeba z toho vašeho životopisu zaregistrovala, že jste začínala v křížovkářském časopise. Byť sama jste křížovky nikdy neluštila, ale umíte je skládat. Tak jak se to potom třeba odrazilo i v té vaší tvorbě? Nebo jak to potom poznamenalo ty vaše další knížky? Would like to remind your beginnings, because I read in your CV that you also worked for a crossword puzzle magazine, although you do not like crosswords so that much yourself, but you helped in creating them. So did this have some influence on your later writings? I started working in magazines because I desperately wanted to be a writer, and it was the first job that I could get, so I worked on a puzzle magazine, making up crosswords, and I was terrible. And the journey from the crosswords to the books has been a long journey, and it's taken me all over the world. Začala jsem pracovat v časopisech, protože jsem se strašně moc chtěla stát spisovatelkou a tohle bylo zaměstnání, které jsem získala. A v tom křížovkářském časopise jsem také pracovala. Řekla bych, že to byla hrůza a ta cesta od křížovek a časopisu až ke knihám byla opravdu velmi dlouhá a vlastně zavedla mě všude možně po celém světě. Malá poznámka, život je velká tajenka, stejně, takže to docela s tím souvisí i s těmi knížkami. Motto life is a great crossword or big puzzle. Není vlastně ten společný příběh těch žen, o kterých píšete, které žijí ten obyčejný, jednoduchý život z vašeho pohledu a může se jim stát něco, že se splní jejich sen, tak vlastně i váš příběh té ženy, která žila ten v uvozovkách obyčejný život a stala se z ní světoznámá spisovatelka?
There is this common story about, as you said, common women or common girls living a simple life and then their wishes or dreams coming true. Isn't it sort of your life as well, being a common woman and then becoming a successful writer? Yes, I came from a very small town in the north of England. I had very humble beginnings. My parents were working class. And I had a dream of being a writer and moving to London. And I can't believe it happened, really. It has been a dream come true. Mm. Living in London, living in America, writing books. If you could tell myself when I was a small child that this would happen, I wouldn't believe it. Mm-hmm. Ano, pocházím z velmi malého města na severu Anglie a z velmi skromných poměrů a vždycky to bylo mým snem stát se spisovatelkou a přestěhovat se do Londýna a vlastně dodnes tomu nemůžu ani tolik uvěřit, že se mi tenhle sen splnil, že píšu knihy, žiju v Londýně, žiju v Americe a takhle zkrátka to je. Mně se líbí vaše příjmení Potter, mě to trošku evokuje Harryho Pottera, se přiznám. To je vaše umělecké jméno nebo vaše pravé jméno? I like your surname because it reminds me of Harry Potter. Is it your true name or is it a pseudonym? No, it's my real name. Congratulations. Yes, it was fantastic when Harry Potter began. Ano, je to moje opravdové jméno a bylo to docela zážitek, když začala ta vlastně všechno to kolem Harryho Pottera. A jsou nějaké z vašich myšlenek už nasměrované směrem k rodině a k dětem a k něčemu takovému, co zase otvírá trošku jiný svět pro ženu v jejím životě? Do you have already any ideas or plans concerning starting a family, having children, because this is something that opens a different world for a woman? Yes, I would love to have children and have a family. I can imagine it's very difficult to have a career and a family, to have both, but I think it's definitely something I would love to do, and I think that it would add so much more to someone's life to be able to do this. Ano, ráda bych měla rodinu a děti a vím, že to je samozřejmě obtížné, když chcete mít na jednou kariéru i děti, ale přesto rozhodně bych do toho ráda šla, protože to přidává něco mnohem dalšího do vašeho života. Být spisovatelkou, je to svobodné povolání, možná je to ideální povolání pro to mít více dětí, protože děti třeba jsou ve škole, můžete se věnovat psaní, dáte, nebo můžete si svůj život dobře zorganizovat, právě protože máte svobodné povolání. Being a writer means also having a free job, which might be ideal for having several children, because they are at school, you can organize your life while they're at school, so maybe this is an ideal combination. Yes, I have many friends that are writers that have children, and they say it's a brilliant job for being able to be flexible and to write and then to pick the children up from school. And but they have to hide away at the top of the house and write, because if there's children in the house. Ano, mám spoustu kamarádek, kteří, nebo přátel, kteří jsou spisovatelé, spisovatelky a mají děti a říkají, že to je skvělé, že člověk je flexibilní, může vlastně sjet pro děti do školy, ale pak, když přivezete děti domů, tak si musíte také schovat někde nahoře, abyste měla klid na psaní. My jsme se ještě vůbec nezeptali, a tak možná úplně nakonec, jestli už jste byla někdy v Praze, jak se vám v Praze líbí? We didn't ask where you have ever been to Prague and how do you like the city? Oh, yes, Prague's fantastic. I came here one time in 1996, and so I'm so interested to come back again and see how it's changed. And so far it's been fantastic. Everybody's wonderful. The city's gorgeous. So. Ať se daří vašim knížkám. My jsme rozuměli, že Praha je úžasná, že jo, že Praha je úžasná. A že už to bylo. Že už tady bylo 96. Tak. A budeme končit, no možná ještě úplně nakonec, jo. Paní režisérka to má hrozně ráda tady na to. Ale máte někdy strach z toho, že vás nic nenapadne? Last question. Do you sometimes have worries or fear that no inspiration, no idea comes to you? Noční můra. A nightmare maybe. Yes. Tak děkujeme mnohokrát za návštěvu, ať se daří vašim knížkám, ať tuto noční můru nikdy neprožijete. Thank you. May you never have this nightmare. Thank you.